No takže dobré ráno, čuráci, teda dopoledne. Co? Silenka bílá, Silene Alba. Nebo Silena Latifolia subspecies Alba. Tak, keci prostě. Jsme tady, vole, v Lovosicích, tady je Labe. Je to Labe? Ano. Výborně. Tamhle někde je Lovoš, zase je na něm úplně hovno vidět, protože tam jsou mraky. Tamhle jsou Lovosice, kdybyste nám to nevěřili. No, budeme se ještě ozývat asi. Tak nám dejte like a odběr a pošlete nám hodně donatů. Čus. Nedovoč. Co znamená kudlečky? Jak hodnotíš dnešní výkon zatím poloviční českých drah? Velice jako 5 z 5, 10 z 10, 9 z 10. No. Proč? Proč? Neměl zpoždění? Neměl zpoždění, byl úplně jako 9 z 10, protože průvodčí nechtěl uznat německý ten studentský průkaz, ale jinak teda paráda za mě jako žula bůža. Tak jo, díky. Kačko, jak bys hodnotila okolní krajinu? Okolní krajina je nádherná. Zvlášť turistů. A jo, jako líbí se mi to počasí, je to takové přiměřené. A líbí se mi voda. Souhlas. Takže Justý, jak se dostaneme k vyhlídce? Ještě nevím. Hledáme. Za okamžik. Ale nějak nám to tam vypadá. Já jsem fakt slepá asi. Dobrý den. Co očekáváš od Justýně na občerstvení na chatě? Všechno. Chci, aby to byla hostina. Hodná jejich druhých kulatin. Já doufám, že bude královská úplně. Tak, švédské stoly. Přesně. Já nesu Obstwasser a Berliner Luft. Takže, no. Tak jo, těším se na skvělé zážitky. Děkuji. Taky, nashledanou. Čau. Já strašně odjíždím, takže zbytek bude moderovat asi tamhle Justína nebo někdo. Tak to tam dobře udělejte. Dejte nám like a odběr, co nejvíc. A... nevím. Ticho, kudy to jdeme? No já nevím, vypadá to hodně zajímavé. Už to moc nevypadá teda. No jako ne, no. Značená naučila je to hezký. Nedohlednu. Ale je to cool. Justína tam někde křoví. Máme tě následovat? Takže hledali jsme cestu, která se odůvodila byla. Jo! A my se nenacházíme nikde jinde, než na bráně, České bráně. Fifo, jak hodnotíš? To super, chybí ta brána ještě. No, nebyla dodána. Tak tentokrát si ji vychutnáváme očima a ne chuťovými buňkami. Jsme tady, už se chystá hostina. Tady je salát se zeleným a oranžovým, tady je salát s bílým a zeleným, tady jsou arašídy, tady jsou arašídy, tady jsou pistácie, tady je kam, tady je jiný kam, zkažený, ano prosím, a s Anet jdeme dodělat knedlíky. Ano, tady máme knedlíčky. Mluvím do videa, to snadné. Oh! No Justý, tak co se stalo? Posrali se knedlíky. To samé. Budou dva velký, protože... Tady je slepený úplně v jeden kuchel. Oh no. Dobrou chuť. Tak to knedlíku. Máme tyhle dvě hůb. Tak to jsou fakt takový hůb. A druhý. To jsem teda ještě neviděla. No. Tady jsou nějaký mandílky. Tak tam... Mňam. Tak něco se posrat muselo, že jo, jako...
Nechceš. To je tajná myška. No, hele, Jasně vždycky. to uvidíš. Tohle tvar. Jo, slavnostní příchod knedlíků. Takže... já nikoho nechci říct. Takže... jsou to prosím knedlíky, akorát je z toho, já nevím, jak to nazvat. Asi tam... Sračka. asi tak bych to řekla. Takže to bude lákat. Mě to láká velice, já jsem tady ty dirty věci. Si veme. A nehle, tak jakože, jak to není uzavřený a louhovalo se tam, tak veškerá chuť se z toho vylouhovala. Takže to chutná jako mouka, voda a něco hnusného. Takže, koho to zajímá, může samozřejmě ochutnat, ale pokud vás to zajímat nebude, tak mám pro to plný pochopení a nějak se s tím vypořádáme před naším odchodem. Ještě tady vtipná věc s dortem se stala, jestli nám přijde, že je to na okraj šedé. Tak je. Vidíte špatně, nic takového tam není. Ale jinak se ani nerozplizlo, prostě drží tvar, takže já myslím, že tak 7 z 10. Ano, dokumentuji. My se blížíme do Prahy, takže dejte nám lajky, odběry, donaty. Nemám, no, pozdrav do videa, Tobiáši. To nikdo není, takže je klasický čurák. Co dál pošlete? Čuráky, piči, Renaulty a děti. S Bohem.